s koněm. Kapistán je dětská společnost Kozujedy, po nich se pak připraví Zdeny Kozjel. Tak, děkujeme za pozdrav, je zvoněno, praporek nahoře a můžeme startovat. Tak, poslední překážka, jdeme do cíle a čas. Čas 71.29, připomínám, že stanovený čas pro tuto soutěž je 66, takže jsme malinko přes. Tak jako další se nám představí Zdeněk Kozjel s koněm Agent K, reprezentuje jezdeckou společnost Kozojedy. Po nich se pak připraví Lenka Jirásková. Tak viděli jsme výkon první jeskyně, délka této dráhy je 410 metrů, stanovený čas, jak jsem říkal, 66 vteřin, takže se musí parkour absolvovat trošku svižněji. Tak tady už to bylo podstatně lepší, čas 61.59. A samozřejmě bez trestných bodů na překážkách, stejně jako v prvním případě.